V úterý 27. září byla v kině Brigáda představena kniha srovnávacích fotografií Bučovice včera a dnes, vydané k 700. výročí první zmínky o Bučovicích. Obsah knihy a její vznik představili tvůrci tohoto projektu Martina Hašková, Jan Růžička, Jaroslav Pokorný a Josef Brichta. Takže jsme to tady, abychom si představili knihu, která před chvíličkou vyšla. A knihy zpravidla bývají tvořeny příběhy, jsou nějakým velkým vyprávěním. A ten příběh se dá převyprávět, jo, i tady třeba. V tom našem případě to tak úplně není, protože ta kniha nepopisuje život nějakého člověka nebo nepopisuje život toho města v nějakém časovém sledu, ale představuje vlastně takové určité výseky z těch dějin města. A myslím si, že takým příběhem, který se ale dá převyprávět, je vlastně to, jak vznikala. Takže to jsme si pro vás připravili. A připravili jsme se taky několik čísel. Tím prvním číslem je 700. Jak bylo řečeno, 700 let uplynulo od první zmínky o Bučovicích. Tu listinu, která je zmiňuje, vidíte na tom snímku, tak jak ta listina byla vyfocena v Moravském zemském archivu, kde je uložena. V podstatě všichni, kteří tady byli, tak určitě vědí, kteří tady jste, určitě všichni vidíte, že Bučovice si to 700. výročí připomínají. Možná už ale méně lidí tu listinu vidělo, nebo třeba přišlo do muzea, do Bučovic, kde je i její vlastně překlad, protože byla vydána v latině a ten, kdo si přečetl překlad, tak teda ví, že vlastně ona řešila vyrovnání, napravení nějakou sporu, kdy šlechtici z rodu Štemberků neoprávněně užívali pozemky Velehradského kláštera, řekli, že to už nikdy dělat nebudou, že už ten spor zažehnali a k tomu se potom připojili svědci a jeden z nich byl Vok z Bučovic a to je vlastně ta první zmínka o Bučovicích. Čtenáři si tak mohou dle doložených fotografií srovnat proměnu Bučovic z dob minulých a současných. Ta místa jsou vybírána takto, samozřejmě nejvíc je v tom centru, protože to je takové nejvíc navštěvované, je tam spousta historických, krásných, významných budov, jako například radnice, Hradskův dům, bývalá budova radnice Všina na náměstí Svobody, tam hotel Arkáda, když půjdeme kousek dál, tak kostel, zámek samozřejmě, který je největším turistickým lákadlem tady v Bučovicích. No a jak už říkal pan místostarosta, tak třeba také kasárna, protože to je vlastně taková významná služka tady v Bučovicích, je tam i poliklinika. A samozřejmě jsme nezapomněli ani na místní části, které jsou důležitou součástí Bučovic. Současné objektivy, které se používají, s těma nešlo ty fotografie úplně přesně vytvořit, takže jsme používali nakonec 3 teleobjektivy, se kterými jsme vlastně ty fotografie se snažili nějakým způsobem udělat. A pak jsme narazili na další problém, že některé ty fotografie byly focené z míst, které už tady dneska nejsou. A to bylo třeba ten sklad, kde dneska stojí Lidl. Byly focený ze asi druhého nebo ze třetího patra zámek a tu fotku jsme tam chtěli. A museli jsme potom použít dron. Tady právě pro tyto situace, kde třeba stará budova sýpky už neexistuje a některé fotky, jak říkal pan Brichta, zámku nebo pohled na náměstí, na obchodní akademii až na gymnázium, tak byly potřeba nějakým způsobem vyfotit, takže jsme si pomohli tady tou silou dronu, takže jsme fotili vlastně některé snímky skoro z leteckého pohledu.